Jebat, pičo! Hádám, že prohrál. Nevím, podle mě tam něco rozbil teďka. Banda buzerantů tady to, ty vole. Banda buzerantů. Piča, to jebu, vole. GG kreténi vylízaný, vole. Mechaniku, pojď na vest. Pič, ne, chudák. Ale mrdám na to, vole. Hoši, ty vole, hoši. Já mám nervy jenom jedny. Hoši, tohle kdybyste viděli. Do píče, fuck my life, ty vole, mrdat, vole. Já to nareportuju tady všechno, vole. Report. Assisting enemy team, vole. Lokové, ty seš borec. Ne, tohle co dáme takhle, report. Jak dám unskill. Ne, ty tohle bylo normální assisting enemy team, ochu. Hey, wake up. Tohle to byl international feeding, vole. Taky idiot, vole. Oši, ty vole, mě tady tak utekly nervy, ty vole, tohle se mi jen tak nestává, jo, ale... Ale stává. Jo, report, vole. A to byly fakt tak špatný mechaniku. Pekils? Nedíval jsem se. Popiš mi to. Ochu, to ty píčo, ne, ty vole. Začal jsem jednu ještě horší hru. Ne, Sejuani byla dobrá, týdám teamwork. To se jako snažila. Report teamwork, vole. Ne. A u nich reportnu Maokai, to byl úplně idiot. Assisting enemy team. No a to je tak asi všechno, protože jinak byli kreténi u mě, vole. Pičo, ty vole, tohle. Ochu, 20, on totiž začal někde v 15. v 18. minutě začal prostě Maokai prostě dělat pičoviny, začal k nám chodit pod věže. Fajn, my jsme pušli kompletně k ním celý mitko. Bez Miss Fortunky, která si hitovala creepy na topu. Pak, když jsme mohli ukončit hru, napsala, že jde pušnou bodko. Tam ve 30. nebo v 25. minutě dala konečně první turet. Zabil jí tam Kha'Zix. Ještě jí Maokai psal, že jde po ní Kha'Zix. A ona napsala OMG, we must all together. Ta, která ty to ještě vůbec neprožíváš, ty vole. 2 minuty ty vole napsala předtím, že prostě ty vole, že jde pušnout sama bodko, ne? A ty pičo, ty vole. Oši, ty vole. Já mám fakt nervy jen jedny. A... Tak, kujo. Zas tak hrozný to nebylo, ne? 10 dní, ty vole, si nedám lolko. Hele, když Miss Fortuna stála na topu a Vayna měla free push na botu a já jí píšu, běž defovat, ona, že proti ní nepůjde, jo, že prostě nepůjde, že jí nedá. Já říkám, nemusíš jí zabít, prostě jenom defnout, ať tam... Ježišmarja. Fakt to bylo tak hrozný. Ty do píče, ty vole, nemám dál nějaký kretenský keci teďka, fakt ne. Já jsem nasranej jak svině, ty vole, a... Ach jo. Tomáši, tohle jsme zažili všichni. Ne, tohle ne. Ale jo. Ne. A to jsi říkal, že jsi měl ještě jednu horší hru. Jo, měl. No, Tak vidíš. možná. To bylo, když my jsme měli kompletně vyhranou hru. Kompletně, ochu. A nevím, co všechny začalo mrdat. Ale z ničeho nic. Začali všichni tam fokusovat nažranýho toho Chogata, který měl 5000 HPček, 300 arm, prostě tam byl feedle jak svině a oni ho všichni začali fokusovat, všichni. Já jsem hrál za Lux, smazal jsem tam Katarinu a to ne, a stáhl jsem tam 90% toho Kha'Zixe, co byl proti a nikdo ty vole ne to, všichni vole řešili jenom tu posranou svinu nažranou. Já si udělal nějaký film, ty vole, prdeli. Ale pošlu vám tady skvělý video, ty vole, skvělý. Jako lezl mě sice to má 3 minuty, ale můžu říct, že mi lezl mráz po zádech, ty vole.
Že to je taková píčovina, ty vole, že fakt mě trošku lezl nás po zádech. Na to se podívejte. Kdo se na to podívá se mnou? Já se kouknu. Tak jo. Řekni, až to budeš mít.